Čau, to lidi, tady je Michal a... Já, je to se mnou. Co? Nebo já jsem s ním spíš. A jmenuji se Justin. Jo, a jsme tady na serveru Game Team na minihře, která se jmenuje Skywars a... Tady Justin se mě zeptal, nebo Justin, nebo takhle nějak, ne? Justin. No, se mě zeptal, jestli s ním něco natočím, tak jsme se dá domluvit na dnešek, takže jsme tady na Game Teamu, na minihře Skywars a uvidíme, jak nám to půjde, zase budeme točit, jak vidíte, tak tady máme někoho, nějakýho nebo nějakou Ana 5, která se jmenuje, před chvilku se mě tady do mě bugovala, ale už je to dobrý, takže asi můžeme jít na to, ne? Jo. Zahrát. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 12. září, čtvrt na 3 odpoledne a jdem na to? Tak jenom 3, shift, 2, počkej. Shift, můžem? 3, 3, 2, 1, teď. Portuj. Je to nechce portnout? Dobrý, už je to portlo. Uh-huh. A nevím, jestli jsme spolu. Ne, nejsme. Jakou máš mapu? Pristine. Tak která? Píše se Pristine, ale nevidím tě tady v hráčích. Já jsem teďka na takový zimní mapě. Zimní bájom, jakoby tady mám. Tyjo, tady nejsou žádný čisty. Tak jdem na začátek, jako na spawn. Nebo to dohrajem. Tak to, tak už zahrajeme, ne, když jsme tady. Jo. Takže, ještě luk by se mi hodil výborně, instant damage. Dřevo, to se hodí. To opracuju, vezmu si brnko na sebe kožený, co tady mám. Co tam máš? A proč si vezmu? Už je uprostřed, tak tam nejdu. Já většinou nejdu doprostřed, já většinou chodím po ostrovech, abych je zabíjal. Tak jo, krumpáč. Co to bylo? To prdele, ne. No, tak já už jsem mrtvý. Šmejt, skočil mě ze zadu. Nějaká lucinka nebo co? Ne. Lucko, nech mě. Ne, já jsem mrtvej. Jo, tak já ještě tak čekám. Tady jsi. Jsem vedle tebe. Tři, dva. No, můžem? Tři, dva, jedna. Start! Teď. Jsem tam? Teď nevím, jestli jsme spolu. Já mám pocit, že tě vidím, jestli tady kamenko seklo. Ne, tady je Amen, Justiak a Marek Koušek a nějaký Radek. Jo. Já jsem teďka na takový nedr mapě, kde se dalo já říct. Taky. Tak to jsme možná spolu. Ne, tam to vždycky vpravo napíšou ty jména, co jsou s tebou. Jo, a já už to vidím, nejsme spolu, škoda, to je jenom stejná mapa. A instant heal, ten nechci, meč si rozhodně vezmu, co si ještě vezmu. On má perly, to není fér, já chci taky perlu. Já mám 11. Dobře ty, nejde chest plate, není, škoda. A tady ještě druhá dole. A výborně, chest plate. Co to ještě? Nechci legy, tady 18 šípů, výborně, ty se berou. 18 šípů se hodí vždycky. A další česta, výborně. O, perla, výborně, hezky. A luk, a další 4 šípy, páni, můžu odstřelovat, dobře já. Golden apple, co to ještě? A jídlo si vezmu, tak jo, jdeme nahoru. Oni už jdou doprostřed, já se teleportnu za někým, doufám, že se trefím teda enderperlou. Jak vidno, netrefil. O, už je tady, už je tady. No, nevyhrál jsem. Taky jsem umřel. Tady jsem za tebou. Jo, jdem. Zase. Tentokrát rychle. 3, 2, 1, teď! Jsem tam. No, počkej, mám černou obrazovku zatím. Ne, zase nejsme spolu. A já mám diamage. Dobře. A poison na 33 vteřin. A nějaký brnkový se mi hodil. Koule mám, výborně, aspoň něco. Co to ještě je? Jo, jídlo by jsem si možná mohl vzít, co? To by se mi hodilo. Asi jo. A výborně. Jo, proč mám pocit, že tady zase někdo je? Nikde. Co to je? Luk už mám. Perly. To prdele, ne? Hej! Jak se vždycky dostanu, ty vole? To prostě já se spawnu a už tam někdo je? To prostě nepochopíš tady to. No, oni mají Ender Pearl, to je jasný. No, už nevím, že proč jdou vždycky všichni zrovna za mnou. No, tak já nevím. Jako, co tady to zase je, tak já ještě tam na spawnu.
A tentokrát jsem tady s nějakým gamerem nebo něco takového. Jo. A dám na sebe zlatý jabko. Mám teďka tolik věcí u sebe. No, ze já jsem měl diameč a stejně to bylo na prd. Nestihnul jsem ani přezbrojit. Ne, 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 on mě zabíjí, on mě zabíjí, on mě zabíjí. Jo, já jsem to vyhrál. Dobře, ty. Vidím to tady v chatě. Hráč Justyjak vyhrá na mapě Willows. To je strašně dobrá mapa. To je docela menší, nebo malá spíš. A to je právě že dobrý. Ale jíka jsem tě ztratil, kde jsi? Já tu jsi. Dobře. Jo. 3, 2, 1, start! Tak. Portuj. Portlo mě to. Tak teďka... Já jsem teď zatím sám. Ne, nejsem sám. Ne, dobrý. Nejsme spolu zase. Zase ne? O, ty NTčka, ani dřevěný pressure plate. Ty jo. To je nějaký rychlo parkour tohleto, ne? O, chestplate, výborně. Šípy, 16 koulí, iron match, perla, jídlo. Žádný brnění? Jo, aspoň ty boty, že tady jsou. Já mám jenom čepku a boty. No, co to tu je? Páčka z TNT, to je jak... Ty jo, jo. Výborně, hop, hop. Hej, a sbíráš nějaký časopisy? Co? Sbíráš nějaký časopisy herní? Třeba levu? Moc ne. Jo, spíš mám dva časopisy z Kóre, na který jsem dostal to Sleeping Dogs, který natáčím. Just Cause, Deus Exhuman Revolution. Jo. Ne! O, už je tady, už je tady. Je, on to neskočil. On tady skákal po TNTčkách a neskočil to, dobře, já. I s tou Lucinkou už jsem byl, možná i s tím tatým jsem, ale já už jsem docela jako prděl. Jo. Sakra! A my zkusit jít do prostřed, no tam nejdu, protože tam už někdo je. Hej, měli se hodil luky, já mám 20 šípů, měli se hodil luky, no prostě. Kámo, nesar, o-o. On střílí, ne? Ne. Tu on střílí, on fakt střílí po mě tady. Počká dojíst. A pro jistotu čeká tu ruce s mečem. Jistota, já jistota. Já tam na spawnu. Ty už jsi umřel? Jo. Pojď kámo, skákej, ne? Po těch tintičkách, kurňa. Co to je? Nic moc. Jirko. A tam někdo spadnul, výborně. Ne. Neboj se, mám další kolo. Tak já si půjdu hrát zatím. Tak jo. Ne, to bude ještě asi na chvilku trvat. Jo, má diameč, já chci jaký dia. Počkej. Ano. Slyšíš mě teďka? Slyším tě. Jo, dobrý. Máme čisto dva. Hodilo to perl. Je 11 Ender Perl. No konečně jí to hodilo to perl. Už je vyčachrovaný. No, tohle by mělo být super, tohle by mělo stačit, ok. Zapo. Ty ho nešel hitnout. Šmejt. Kde mám těch 11 Ender Pearl, no tady. Máš? To dobře ty. 11 Ender Pearl to máš skoro na všechny ostrovy. Já mám 4 ostrovy, takže no. Tak dokonce. Já jsem v prostředku a teďka vlastně vybírám čestku. Jo? Je tam něco zajímavého? No, kromě jedné Ender Pearly, když já už to vůbec nepotřebuji vlastně. Je nic, tu není, maximálně tak jídlo. Tak dáme třeba ještě jednu hru a potom dáme ty Bed Wars? Jo. Tak, až tady však sebe upočkám na spawnu. Máme ještě tam potom jednu hru, třeba by to mohlo být na poslední, že jsme byli spolu. Já jsem prohrál.
Tak jdeme na poslední hru? Jo, ty už jsi tady, to je dobré. Teď! No, tím se to počítám, ale to je... Já jsem myslel, že na poslední mapě aspoň budeme spolu. Taky. Tady to se mi nejlíbí, ten fresh play, to vlastně tady pod tím je hnedka ten tíško. Ještě jsem na to nešel, ještě jsem na to nešel. Ale perla, výborně. Oh, to bouchá. Jo, já jsem ho zabil z začátku. Dobře, ty. A jsi to zabil, co shodil nebo? Jo, shodil. Tady je často u něj. Věci. A na jaký seš mapě teďka? Na mapě včelky. Já jsem říkal, že jsem na nějaký zimní mapě. Ale Poison, výborně. Ok, jdu. Skoro nějak prostě ven. Dobré. Dýně, nevím, jak se mi je dýně. Svině, nevím, jak se jmenuješ. Když se ani stejně nedá jíst, tak je úplně k ničemu. Já jsem teďka uprostřed, hele, luk, výborně, další dva šípy. Co nemám, no! Já nemám boty, já bych potřeboval boty, ještě já mám plný brnko. To se včeli. Zabo, koro. Ne, já jsem zase umřel. Ne, ty jsi tady. No tak dáme teda poslední hru. Co? Dáme teda tu poslední hru. Já myslím, že tady to bude poslední, ale klidně, tak dáme ještě? Jo. 3, 2, 1. Teď. Zrovna mě to porkovalo. Jo, jsme spolu. A jsme zase na těch včelách, ježiš, mám na tu včeli, nemám rád. Okay. Kde je tady česta? No to je tady dole, proč je taková dole debilně? No to já nevím, ale mám jednu Ender Pearl. Já 6. Já se asi k tobě teleportnu, ale nevím, kde jsi, pravže. Já taky nevím, kde jsi. Jo, tam seš. Myslíš, že na tebe nějak vedle mě. Já jdu doprostřed. Jo, dobře, jdu za tebou. Nelekni se, že budu za tebou. Pohodě, vidím, jak se tady portnu zrovna na tu čistu. Co to ještě je? Ne, helmu už mám, mi se hodilo něco jiného. Kaloty, ty už taky mám, svajze. Dobrá. Ne, mě někdo šotu, mě někdo šotuje. Jo, já ho nemůžu jitnout, on je na... Hezky, já ho zabil. Dobře, wow, mám 15 perel. Co ty? A chceš nějaký diameče? Já už mám. Aha. Co to ještě je? Hele, brnko, výborně. Sprayta, co to ještě je? Bodky můžu vzít. Co to ještě? A já už mám plný brnko. Něco po mě střílí. Nemůžu vzít. Já mám malo srdíček, já mám malo srdíček. Počkej, já mám jídlo, potřebuji jídlo, honem jídlo. Víš co, já ti dám lektvar. Kde seš? Jo, tady seš, dobré. Máš lektvar. Díky. Jestli chceš, můžu ti dát instant damage. No, mě to nevadí až tak. Bacha, zanáva možná. Tam teďka probíhá nějaký souboje. Já si radši zlatý jabko. Já se vezmu diameč, co to po mě furt střílí? On. Já z toho se střelím. Střelím. Já nemám luk. Není tady někde luk, proboha? Kdo ti šel pomoct? Jo, je tady luk, výborně. Jo, já už jsem se střelil, díka tady toho. Kdo ti s ním pomoct? Jo, se střelil jsem dalšího. Ne, já mám hodil perlu, do prdela. Jen zkusu hodit ještě. Pozdě. Já je taková škoda, ty taková blbá smrt, zrovna tohle to byla. Jsi? Ne, já jsem zemřel. Jak se to stalo? To... Vlastně jsem hodil špatně Ender Pearl. Taky. Tak jdeme na ty Bedwars. Tak jo, tak. Takže umít koloby. Myslím teda, jo. Umít koloby, jsem na začátku. Malinko se to lakuje. Počkat, Bedwars. Jo, tady. Server 4 nebo, jo, server 4. Počkej, jo, čtvrka, vidím. A jsem tam? A tady jsi, výborně. Jdem na to? Jo. Kde seš? Jo, Já tady jsem seš. před tebou. Dobře, jdem. Teď. Portuje mě to? Mě taky. Jo, seš tady, pojď do týmu, zelený. No, tak do tohoto to? Týmu se nemůžeš připojit, protože má více tak blue, nemůžu. Nemůžu, červený nemůžu. Žlutý. Já jsem ve žlutým asi. Já jsem ve žlutým. Já asi taky. Ne, já jsem zeleným. Takže jsme proti sobě. Super. No, to je dobré. Ale jinak to bude trošku zajímavější. Já to tady teďka spawnuju večer, takže... Ej, koně, nechám. On mi sebral všechen bronz. Mě tady taky chlady bronzy. My máme tady obchodníky.
Jo, každých 30 sekund vlastně ti... Si dáš určitě fanuško, no? Ne, nedám, ticho. Já ti nějaký bronz dám. Dááááá! Ne, nečoruj to furt. Ježiš, mám dobrý brácha. Pohodě. Takže... Koupím si helmu. Koupím si kalhoty. Co si ještě koupím? Botky si koupím. O, oh, protection 1, co tam ještě? Ne, počkej, na to potřebuji iron, sakra. A no, chest plateu potřebuji iron. Je, on už je spawnul ten video, jak to? Kde se bere tady iron tady na té mapě? O ten dál, já nevím, počkej, o ostrov dál. What the fuck? A já chtěl mít kompletní brnění, to je na prd. Protection 1, breaking 1, co ještě můžu, meč. Chci ten Iron Sword, já chci zlato. Musí pro Iron. Fuj, tady byla taková díra. Ale Iron, výborně. Potřebuji vlastně jenom jeden, takhle pak je Bridger. Oh oh. Go for 5? What the fuck? Já potřebuju to obchodníka rovnou, ale nic nemám. On tě zabil? Jo, mě ta jednou zabil, dobrý, on už po mně střílí. Já nemám nic. Běžte po něm. 4 zlata, jo, mám na luk. Já mám. Ty, nesestřel ho dolů. On ho zabil. Říkám, nesestřel ho dolů a on ho přímo zabije na městě. Potřebuji bronzy, třeba bych něco aspoň. Aspoň tu tyčku. On tu tyčku a já se právě, že potřebuji dostat z tohohle ostrova. Ježíš, pojď mi pomoct. Nemůžu, jsme proti sobě. Ne, ale ty, tam tě jen. No, i když... Ne, já potřebuji 8, pane bože. No, co? Tyjo, tady jich je. VIP respawn. Takže počkáš, já si vezmu... 7, 8, vezmu si tu tyčku, skok back 1. Já jdu obránit postavku. Já jdu s tyčkou proti ostatním. Borec, genius. Jo. A jim rozbiju? Nemůžu jim vlastně rozbít moc, to by se mě zabil. Hop. Nikdo nemá zatím zničenou postel. Za to. Oh, střílí, já se nemůžu schovat. Počkej, já zkusím se střelit dolů. Schodím tě. Sakra. Ups, skočil, někam skočil. Ten gofo jedna mě začíná docela švadit, jako. Já jsem umřel. No, vidím, že tě zabil, nebo zhodil. Zabil, nezhodil. Doufám, že to tam postavil už. Já se jdu totiž pro iron. Jo, dostává to tu. Tu, já jsem mu říkal dobrou čočku, jsem ho dobře odhazoval. Co by to nebylo nic platný, ale to je jedno. O, tady je bronzu, typiko, přes tak. Já mám 8 těch... ...železa, 8 železa. Jo. Takže helmu si koupit... ...kalhoty si koupit... Koňa, choďte s tím brněním, pak vás nemají furt zabíjet. Počká, že co jsem to chtěl ještě. Máme odehráno 5 minut. Jo? On už je tady. Bože, nemůže jítnout. Koňa, běžte za ním, pane bože. Ej, ty vole, běžte za ním někdo. Zapte ho. Rozbil postel green, no tak to je dobrý. Hlavně, že říkám, běžte za ním, pane bože, oni tam hlavně... Hlavně, že jdou pro to zlato, ale aby bránili postel, to ne. Škoda. Tak já však na to já tady čekám. Jak tam ještě ta hra vypadá? No, vidím, že jsi se odpojil? Ne, mě zabil a tím, že tam zničil postel, tak už jsem se nemohl rozpavnout. Já jsem zemřel při hrdiné obraně postela. Ale
No, nás taky zabili. Teda, mě ještě nezabili, ale zničili nám postel a to jsem se ani nevšiml. Takže já jdu do Sparta a jdu na ně. Tak hodně štěstí. Na koho jdeš? Na žlutý? Na koho půjdu? Ten si to vyslouží, zaslouží a tak dále, tak dále, tak dále. Mě to docela jako nezajímá, na koho půjdu, ale aspoň abych nikoho zničil. Jdeš ve žlutým Gofa 5, ať pomstíš naši postel. Je, on už je tady. Gofa 5. To se stane jenom mně. Zrovna když na někoho jdu, tak mi dojde jídlo. Nebo mám jenom 3 jídla. Tak se ještě akorát a kup si, ne? Jenže já už jdu od toho baráku, tak počkej, ti jsou červení, ti ještě nemají zničenou postel, ti si to zaslouží. Tak pojď. Přišel jsi? Přišel jsem. A jo? A jak ta posta už není? Ne, oni mě spíš zabijou. Ne, zabili mě. Tak to se tady za chvilku objevíš, jestli už máš nic. Jo, tady jsem nad tebou. Na portálu. Tak jdem. Jdu dolů. Jdem ještě jednu hru, nebo to už ukončíš? No, máme ještě 20 jednu? Minut, takže bychom klidně dal ještě jednu. Jo, tak jdem. Pojď. Portuju se. Já taky. Jo, všechno dostal jsem kde. Pojď do modrých. Okay. Jo, můžu. Nemůžu. Tady. Nemůžu, já ne. Tak pojď do červených. Nemůžu. Do kterých můžeš? Nevím. Zkusím modrý. Asi jsem v modrých, nevím. Taky jo, jsi v modrých, já jdu za tebou. Jsme modrý. Jsme spolu. Jo. Tak a ještě jeden portálu. S námi. OK. Co? Jde do portálu? Teď už, teď máme jo, vybraný. Jasně, už to odpočítává. Jasně, už to odpočítává, ještě 10 vteřin. Tak je to dobrý, aspoň jsme teďka spolu. La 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 la. La. Jsme tu. Okay. Tady jsme. Ne, to je zase tady ta mapa. To je tady tahle mapa. Ježiš, ten nekrát. Mám pocit, že s tím jsem hrál minulá, že tento tady taky kradl. No, počkat, to je tři a tak dále. Máš rovnou village, jak se můžeš obchodovat. Jsem spawnul. Jo. Jsem spawnul, teďka. Tak já se z začátku co udělám, počkat jedna, dva, tři. Já potřebuju brnko, takže já se zase koupím brnko, že? V jednu helmu. Jedny kalhoty, jedny boty a potom potřebuji železo, OK. Hop, hop, hop. Už jdu za železem, za chvilku. Já se ještě nakoupím nějakou zbraň, co můžu koupit. Já žádnou zbraň nepotřebuji zatím. Já nechci tyčku z Knobek 1, chtěl mi je tyčka z Knobek 1. Proč to lidi staví tak úchylně, nebo debilně? Řekl jsem pojď tady, že jsme na Jamajce. Pak to vystříhneš? Ne. Nebo to nestříhám, já nevím. Já už jsou tady. Jdu pro železo. Jsem na jednom z těch ostrovů, takže po želízko. Doufám. Jo, tady seš. Tady. Tak já to ještě tak hlídám, jo? Jo, já jsem postavím obchodníka a jdu hned si obchodovat, takže já chci toto. Koupíš ještě takhle nějaký něco, nebo jestli můžeš? Jo, koupím ti. Třeba nějaký meč nebo něco? Meč si koupím já sobě, ale jinak pro tebe mám něco jiného. Pojď sem. No tady. Je, díky. Jsi celé byl jedna, ale nevadí. A je v pohodě. Ukáž, já si koupím tady jedno jabko, a co zbavím toho bronzu? Je, želízko. On se spawnul ten obchodník. Tak já už někam jdu po někom. Jdu za váma. Bacha, tam jsou asi 3 nebo 4. Stavěj rychle, stavěj. Jo!
Super, jdem. Pojď. Já Pojď jdu. ty se rabové. Bacha, ať tě neschodí, ať tě neschodí, ať tě neschodí. Nebo No ho mě zabijo. neschodili. Proč má diamantový brnění? Nevím, ale tady v tom, tady není diamantový brnění. No, Ekr. Je hele. Pojď, teďka tě schodím, kámo. Ekr. Dobrý boost. Ty vole, ho boost mám moc trefí na lávku, no to snad ne. Pane bože, mohl jsem ho zabít. Kdyby jsem se netrefil na tu lávku, tak jsem teďka mohl někoho zabít pěkně. To jsem teďka vidět. Já jdu teďka do prostředka. Já už tak pro nějaký zlato. Je, 4 zlata. Hodně, hodně, já se s nima vrátím, nebo se s nima vrátíš? Tady máš. OK. 1, 2, tam, 3, tady. 4. Ne, tak asi nečekám, A rychle utíkej pryč. Zdrhám, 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 zdrhám. Ne, tady jsou schody, kdo tady udělal schody? Jinak bychom se tam nedostali. Nezajímá, já jsem tam, kdo tam udělal ty schody. Já nevím. Ale jinak to tak nemohlo. 5 zlat, já potřebuji 5 zlat na ten meč. Já jsem bráky bronz, já jsem nakoupit jídlo. O, tady jich je, tyjo, tady jich je. 54. Šup, chci stack keblek. Dejte mi stack keblek. Oh, ne, on se odpojil. On se odpojil. To je zrádce. Hmm. Tak teďka jsme tady zůstali sami dva. Ale nedal nám věci, ale jako dobrý, že jsme tu sami dva, můžeme si dávat věci a tak. Tak kam mám dát ty zlata, já bych totiž, já totiž cítím, že oni brzo přijdu, počkej, já zkusím koupit druhu. Železo, potřebuji železo, zpátky, zpátky, dobrý, ne, postav, postav. Ne, to je ten, který musím dát ten boost, what the f, no, a je po posteli, je to v prdeli. Sakra. Je tady nahoře, zabil ho, prosím tě, ještě tak. Že mě zabil. Zabil jsem ho. Dobře, ty. Ale já už se stejně nemůžu připojit, protože jak nám zničil tu postavu, tak jsem byl se na spawnu. OMG. Ne! Mě někdo se střelil. Tady se taky umřel. Tak to ukončíme tohle video. Jo. Vy si tu si. Tak kam půjdeme? Nepůjdeme nahoru, na balkon? Na balkon, a já nevím. Tak já bych to někde zakončil, ale nevím kde. Já jsem říkal tady nahoře na stromě, takže jestli chceš, tak můžeš přijít. Jo, jdu. Kuně, nelez za mnou. To on tak dobrý, jaká se polezou všichni. No to nebyl s ten, s náma chodí. Tak jo. Tak můžeme? Mhm. Jak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkujeme za skvělnutí. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapadete ho ohodnotit. Rádi si vaše hodnocení přečteme, jo. Nechápu, jak tam mohlo mít diamantový brnění, ale jsem si jistý, že tam bylo diamantový brnění. Já jsem ještě schválně odpnul na video, ale jsem si fakt jistý, že jsem dělal diabrnění. Diamantovou chestplateu. Bez VIPčko nebo nevím. Koukněte se na můj kanál, čekněte ho. jo, bude to mít v popisku videa, tak jo. A my se s váma tady pro ještě koučíme a zase někdy. Ahoj. Čau.